Zdarec lidi, tak vás vítám asi z jedno posledních dílů tady ze hry Enshroud. Dit vlastně. A teď máme pěkně tmu, já samozřejmě se budu prospat, tady se vám trošku pak pochlubím baráčky, tady mi to krásně svítí, tady mám takovou zahrádku, ale ukážeme si to za světla. Jo, tady mám takový jakoby ujaný pole, ale já se jdu vyspat, ať to vidíte líp. Počkejte, šup šup šup. Ahoj. Tak jdeme si lehnout, to bude za chvilku. Tak počkáme, až se převalí na bok a pak můžeme vstát. Ale kokrháč, tak a jdeme na to. Už se nám rozednívá. No krásný, krásný. No tady vlastně mám ten vršek. Počkej, já mám u sebe torčku vůbec. Jo mám, tady. Taky přepnu, trošku něco vidíte. Jo, tady to nemám ještě vybavený, ale přemýšlím o tom, že to ještě zvýším o patro, jedno, nebo tady udělám ještě zeď, protože ta střecha je podle mě strašně velká, jo. To se mi trošku nelíbí, takže to určitě budu předělávat. Jo, vám to ukážu takhle ze strany. Tady musím jako samozřejmě jako na oko to obcházet, abyste viděli, jak to mám. Takže to udělám asi ještě jenom opatrové, že ta střecha je fakt obrovská, no. Tady se tomu se moc nezměnilo, to ještě musíme nějak poupravit. Jo, jak vidíte, mám tu nejlepší rogalo. Nebo křídla, jak chcete. Jo, tady všechno možný sázím. A ještě tady se chystám udělat jednu věc, a tady pěkně v podzemí. Jo. Tady je super věc a to mi hodně, hodně pomáhá. Čekaj, já se podívám, jestli mám u sebe, jo, nemám ty voda. Toho je málo, sakra. Jo, ale můžeme si to ukázat asi nejspíš. Jo, že již vlastně stavím, teď nejde, protože nemám matroš, jo, ale že víceméně jak je bouknu, nebo si to ukážeme, počkej, já dojdu pro nějaký matroš, ale tam mám kvantum. Různý druhy. Počkej, tady ne, tady jo, tady. Vezmeme třeba cihly, jo, vidíte, že to mám docela dost. Tak čo mám, ale třeba obyčej tady ten kámen vezmem. A to vlastně hodně pomáhá, no, to stavění. Tomu jakoby hloubění. Počkej, přepneme si to na tady to, hodíme si tam tady to jo. A když to dáš pryč, ale tak máš krásný místo, tyvo, to je super, to se mi prostě strašně, jakoby to hodně pomáhá. A takhle já hloubím. Je. No a to hloubění jde krásně, jako fakt to jde rychle. Ještě nevím přesně, co tady udělám, to se přiznám, ale vyhloubím si to, udělám nějakou děuru. Hloubši asi nepůjdu, akorát to rozšířím. A bude to fajný, vlastně můžu se pochlubit tím, že už vlastně questy mám všechny splněný. Což je paráda, jako jo. Ještě nějaký skillový body, myslím, mám. Ty jsem tak nějak rozděloval, možná, že ne úplně správně, ale tak nějak jsem si je rozdělil podle chuti. Vidíte, že mám tady to brnění už, to je asi to jedno z nejlepších, to je to z nejlepších, no. To se dá udělat vlastně u kováře, tam se dá dělat samozřejmě u Magic Mana tady, to je samozřejmě další. Tohle jsem ještě ani nedělal, protože to jsem nacházel, a tady máš třeba takovýhle sety, no. Jo, samozřejmě se to liší, jak máš proti psychice a magii, prostě odolnost. Tohle, jako jsou dobrý, no. A to záleží vlastně na každém vlastně, pro co se rozhodne, což je skvělý. Jo, a tady vlastně ještě jedna věc, tady právě mám tu karavan žarny. A to nějak na to nemůžu přijít, ještě se přiznám. Jak to splnit, jestli to dá splnit, aby ona prostě šla pryč, to ještě nemám, no, nevím proč. No, ten tady prostě už to mám kvantum, co můžu dělat, ještě jsem to ani všechno neotevřel, protože ty skříně teprve jako chci dělat, opravdu, aby tady byl lepší komfort. No, tady mám takový ty základní světla, ono teda jako přiznám se extra velkně úplně nesvítí, ale jako je to hezký designově. No, tady ty včelí úly. To je jediný vlastně, co jsem si říkal, kde seženu slámu, já říkám, budu ji nikde vyrábět a jediný vlastně místo,
kde se dá vlastně získat vlastně pšenice a díky tomu sláma. Čili já to musím přijít, počkej, kde to ono to bylo. Já na to přijdu, počkej, to se možná už moc daleko. To bylo u jednoho takového mostíku, ale já teďka nevím, čověče. No, teď jsem ztracen, lidi, teď jsem ztracen. To jsem právě našel až na konec nějak, jo. Ty, já se zvencnu. Teď to, když to samozřejmě potřebuješ, tak to nenajdeš. No, to je super. Teď to nenajdu, no. Ale nebylo to tak daleko ode mě. Nebylo to tak daleko. No, ještě tady samozřejmě jižní karavanu ještě musím dodělat. To možná bude spojený možná tady s tím, něco s tím úkolem, co ona mi tam dala. Ještě pár otazníčků tady mám, no. Některý mám problém opravdu je najít ty místa. Že tam kolikrát běhám třeba fakt půl hodiny dokola, pak zjistíš, že jenom prostě stačí odkopnout hroudu nějakou a pod ní se skrývá truhla. Pak to splníš. Ještě tady něco málo mám, no, ale to se dodělá. Tady mám vlastně cín. No, takže vlastně železo, všechno už, tady ten materiál, všechno už mám. Ale já nevím, teď jsem úplně zapomněl. Já myslím, že se tam chodilo přes takový můstek. No, tady nahoře jsem taky ještě nebyl. Nevím, jestli tam něco skrývá teda, že pár ještě míst tady mám šedejch, nebo malejch, černejch, jak chcete. Ale to už jsou maličkosti. To už jsou fakt maličkosti. To se jmenuje nějak barn a farma, ale teď ji nemůžu najít. Já jsem fakt zděšen. Já jsem zděšen, že to nemůžu najít. Smutný. A nevadí. Tak já to asi teďka nenajdu, lidi. A víceméně jsem se i divil, že mě tam žádný úkol nezatáhl, jako jo. To bylo docela zajímavý, že některé místa, jsem si říkal, že tam třeba navede aspoň úkol, tam mi to nenavedlo nic. Možná nakonec zjistím, že mi tam něco navede, jo, z těch věcí, co vlastně ještě mám udělat. Jo. Prstínky mám, protože jsem šikovnej. A víceméně tady ještě pár věcí tady vím, že jo, vidíš, ještě tady něco můžu nacházet. Ale ještě podíváme se. No. Ale ne všude ti ukáže místo, kde to je, jako na té mapě, jo. Tady třeba jo. Schválně, kde to je. No, nevidím. On ještě to nevycentruje, pak to hledáš, co ti tak jakoby prosvěcuje. Ale nevidíš to, nevidím to. Ale to nevadí. No a víceméně tady se ještě musím, jo, vidíte, že už ty hranice, teď to je krásně vidět, jsou hodně daleko. Jo, takže tady víceméně dělám už i bronz. Jo, ten se samozřejmě dělá, víceméně tam všechny materiál už mám, co tady musíš mít. Těch pecí možná bych potřeboval do budoucna víc, protože teď už tolik ne, protože vím, že už teďka budu spíš jakoby stavět, takže to, co mám, to mi stačí. Já nemůžu najít tu slámu, sakra, ale já vím, že už jí tady někde to, že jsem si jí dal tady, nazbíral jsem jí. A že v nějakém stole už jí pěstu, a nevím v kterém, ne, tady mám flax, to taky potřebuješ to docela dost. Jo, cukrouřkinu, jo, tady mám vít. No ale semínka už nějaký máme, tak si to můžeme zasít rovnou, počkej, tak medík si dej sem. Tak to zasejem. Já tady ještě vlastně žádný místo z toho nemám, viď? Ne, nemám, tady můžeme krásně zasít. No co tak vyjde, tak vždycky tak třikrát vedle sebe. Ej, žádný takový. A víceméně jako nejlepší, teď jsem zjistil, že prostě proti ptákům a takovýmhle tým potvorám je dobrý mít tu červenou hulku, kterou já mám, což je tato. Jo, a ta je opravdu ty ptáky a podobně likviduje docela rychle. To se můžeme podívat, půjdeme schválně někam do pouště. Někam do pouště. Tak, či kde mám tady nějaký? Imperial Garden, tady spíš. Tady bychom mohli být. A já vám ukážu tady s ním, jak se dobře likvidují ptáci. Já bych řekl, že to je lepší než možná než šípy. Aspoň pro mě.
že nemusíš tak jako by mířit. Jo, tady mám nějaký truhly, tady jsem si říkal, že něco udělám. Tady se vlastně, jo. Jo, tady mám doury, tady to je rozkopaný. Tady z toho vlastně těžíš další věci. Tak, jo. Tak, jo, kostičky, tady. Tady je toho dost, no. Většinou jsem si pak ty oltáře dělal místy, kde se prostě dá něco vytěžit, jo, co potřebuješ. Ale přiznám se, jak opravdu toho je hodně na to sbírání a všecko, tak opravdu s tím opravdu občas zapomenu. A je škoda, že si vlastně, když si uděláš, jo, že tomu nemůžeš nic napsat, ty vado. Je škoda, že bys tam napsal cín, železo, tohle, na to jsem, nebo jestli to jde, tak jsem na to nepřišel. Ale slyším ptáka, tamhle nahoře. Tady je vysoko, tak ten na mě nepůjde. Ten na mě nepůjde, protože fakt je daleko. Jo, jo, koulička, ale nepotřebujeme, protože samozřejmě mlha tady není. Já bych chtěl objevit nějakýho ptáka a ukážu, jak ty se s tím jednoduše sejmeš. A samozřejmě, když je potřebuješ, tak na tebe nejdou, jo. Když je samozřejmě nebudu potřebovat, tak se mě budou vyhejbat. Tady ten je hodnej, tady ten prostě neútočí, to je hodnej. Jo, tady bude síra. Je to tak? Vypadá, že jo. Tam špatně vidím. Jo, síra. Ale slyším ptáka dalšího. Ale nevidím. Hm? Teď je najednou zlověstné ticho. To já nevidím, to je škoda, to je škoda. Ani žádný nepřítel zrovna, když potřebuješ, tak tady nic není. Ale tamhle je, jdeme na něj, na draka. A tomu říkám, že to je pták, jako. Ale. To zlikvidujem. Jen co se otočí. Trošku se mu uhnem. No, tak ty jsi se dotknul, jo. A je to fakt rychlý, jako. Musím říct, že ta hůlka je na tohle super. Tam hele, teď najednou, teď, když už ji nepotřebuju, tak teď se tady budou všude objevovat. No, tady je dost síry. Tady má troše dost. A vím, že jeden oltář mám u místa, kde mám právě, jestli se nepletu, i železo a síru. Tady to je, jestli se nepletu, cín. A já nechci sandstone. Chci tady to vytěžit. Ne, to je ten dirt rock a lapy. Jo, to je ten lapy, já si to splet. Ono to občas vypadá docela hodně podobně, jak se člověk splete. Ale to nevadí, to nevadí. No líčky, abych se tady s vám asi rozloučil. Mě by teda jako zajímalo třeba, jestli už taky to máte třeba ukončený tady ty questíky a podobně. A víceméně jsem se nedopátral, jako na začátku jsem si myslel, že to bude mít třeba nějaký příběh, že půjdeš dál. Já samozřejmě ještě potřebuji splnit jeden ten úkol u té farmářky. Jo. Teď ale to přiznám se, že vůbec nevím jak. Teď jsem se na to nepřišel. A říkal jsem si, možná když obejdu všechny ty otazníky, co tam ještě mám, že to bude v pohodě. Tak farmářko, tady tě mám, holka moje. Jo, ještě tady tu. Nějak jsem ještě na to nepřišel, jak to udělat. To je jediná věc, jako, kterou se snažím na to nějak přijít. A obcházím víceméně, že jo, ty otazníky a zatím ještě nevím. Ale věřím tomu, že na to přijdu, že to zvládnu a budu to mít sakum prdum. No a teď si tady víceméně budu hrát s tou bejskou. Tady trošku se přiznám, že se mi i nelíbí tady ta část střechy, jako jo. To se přiznám, že není úplně ono. Takže to určitě změníme a určitě to vyšvihneme o kousek vejš. Aby to vypadalo lépe. To bude určitě úkol number one. A s tím se určitě pochlubím, hele, už mi to krásně tady vyrostlo. Aloe, už se dá, ne, ta se ještě nedá sklízet a ta už taky se, to je super. Tak já to rovnou vemu, uděláme z toho semena.
ať toho mám kvantum. Ono ani takovýhle počet kolikrát nestačí, jo, protože ono se toho... Jo, tady ho mám. Tak, a jedem. Tady mám už nějaký semínka, perfektní, už se mi to dělá. Haha, já jsem spokojený. Hele, dvě studiny mám schválně. Už z toho důvodu, že víceméně ty to vybereš. Tady ta naštěstí jde, ale počkej, tam ta obyčejná, myslím, že tam si chvilku musel čekat. Jestli se nepletu. A víceméně se mi nechtěla, jo, jde to taky, jo. Aha, mi to... Počkej, a teď? Jo, vidíš, a teď už to nejde, jasně no, vidíš, a už to nemůžeš vybrat. Tak když už máme tu vodu, proto mám ty studny dvě, když potřebuješ hodně vody, tyjo, teď nevím, kde to mám, to já mám tady bordel, takový iron baru, jo, já jsem to sebral, ani nevím. Jo, tady mám vodičku, tak. No, lidičky, jak se mějte krásně, hele, uvidíme se určitě u dalšího videjka a jak se u nás říká, čau.